Tell me if you still love me. It's 5 a.m. and I'm drunk right now. Tell me, can you still freeze? 101, I'm in the zone right now. Tell me if I'm still zone. Tell me you just how I feel right now. You say it's just a drug. Čau lidi, vítám vás u nového videa. Zrovna jsem dojel na staďák nějakých 7 ráno, chtěl jsem si jít zaběhat, ale bohužel je zde ještě zavřený a prý to otevřu až 8, že mi tam nemůžou pustit. Takže dáme trošku změnu, pojedu do gymu, mám nějakou hoďku a půl na svůj trénink, dám si trénink v gymu a potom od 9 od 10 máme tréninky, od 9 mám sébu, fotbalista, takový postgame trénink a od 10 pak mám tetu, pak mám volno až do nějakých 4, takže tam to asi otočím a půjdu si zaběhat potom, i když to není úplně ideální. Dát nejdřív gym a pak sprinty, ale co se dá dělat, no. Prostě správce mi tady do toho hodil vidle dneska. A potom máme od 4 trénink rychlosti pro kategorii U12 tady na Hradecký Slávy. A jinak hodně povídání, nějak tak o životě. Takže jedem do gymu a let's go. Tak tady už přijíždíme do areálu gymu. OK. Jinak k tréninku dneska v gymu chci jít nějaký lower body a chci tam zapojit úplně všechno, takže nějaký lehký plyo, pak něco na rozvoj power, to znamená asi si dáme nějaký vzpírání, potom asi nějaký těžší squaty, protože jsem je dlouho nejel docela, byl jsem asi 2 týdny zpátky nemocnej trošku, takže lower body, zase to nechci úplně to nechci přehnat, protože, jak jsem říkal, teda tak od polku budeme běhat, musíme to prohodit, tak aby to vůbec za něco stálo. Tak jo, já to jdu pobalit a natočíme si něco z tréninku. Úplně nakonec na 3 minuty. Tak, trénink odjetej, šel jsem nějaký dynamický warm-up, a jsem šel power cleany a k tomu jsem šel skoky s dumbbellkama, jenom s lehčíma na rychlej drop dolů a pak co nejrychleji ta tranzice nahoru. Jsem dal 4x3 od každého. Potom jsem přešel na back squaty, kde jsem hledal daily 2RM, takže nějaký denní max squat na 2 opáčka, s tím ale, že jsem si nechal tam ještě jedno opáčko v rezervě. Končil jsem, myslím, nějakých 137 kilech, což není dost tak špatný, protože jsem asi 3 týdny nejel squaty těžší. Takže fajn, zároveň nic úplně do únavy. Potom jsem to dojel bulharama, zip thrustem, 3x8 obojí a pak jsem si dal jenom izometry na předkopu, jenom kvůli zdravý šlach. Tak, teďka máme nějaký 10 minut, mám rychlou spršku, jestli to stihnu. A odejít máme tréninky. Jak jsem říkal, přijde seba, taky postgame training, takže něco lehčího, spíš nějaká upper body pumpa a na spodek trošku lehčí věci. Tak, máme dotrénováno, šli jsme nějaké věci na warm-up, nějaký skoky, takový trošku na koordinaci, trošku v laterálním směru v hlubokých pozicích, podhody s medíkem zaměřený na rotaci v hrudníku, na lehký output a následně jsme přešli na hypertrofický klastr,
kde jsme šli bench a přítahy s jednoručkama supportovaný. Tam jsme jeli 6x6, od každého 6 sérií a 6 opáček, 30 vteřin pauza mezi cvikama i mezi sériema, takže si ji trošku dechnul a potom jsme to dojeli nohama, Cossack squat a Nordic curls, že je takový plný rozsah, trošku přetížení na hamstringy po zápasu, protože je daleko do dalšího zápasu, že si to můžeme dovolit. A zakončili jsme to drop setem na bicáček. Tak a teďka teda v první řadě si pojedeme pro kafe do Chrousta na náměstí v Hradci tady. A následně pojedeme běhat, sprintovat. Vyšlo to úplně parádně, protože ráno prostě to počasí nebylo úplně OK a chcelo hrozně. Ale teďka se to krásně vyčistilo a je mega slunce. Takže se těším, že fakt dáme hezkou speed session při hezkým počásku. Takže tak, jedem pro kafe a jdem sprintovat. Tak už jsme na místě, už jsme na dráze, akorát tady mají nějaký děti, tady mají těláky. Tady doufám, že utrhnu aspoň trošku umělky pro sebe, nějaký pruh, jenom na sprinty. A mám tady svůj mok kávy, doping. Je to fajn, je to dobrý, infuzovaná Kolumbie, batch brew, Chroust, shoutout Chroust. Pokud budete v Hradci, tak určitě jděte, asi jedno z nejlepších káv. No a co se týče, jak jsem říkal, trošku si shrnem ten měsíc a půl, co jsme tady byli. Jedna z věcí, kterou jsem tady dělal, je, že jsem připravoval kolekci na zimu, na podzim zimu 2025 mýho brandu nebo merče Athletic Freak. Takže teďka testuju vzorky, jedno z triček. Budou tam celkově asi 4 trička plus 1 mikina a bude to fungovat, takže to bude všechno formou pre-order systému, to znamená, já dám třeba 3 týdny na to, jestli můžete objednat věci, po těch 3 týdnech se to uzavře a už prostě to potom nikdy nebude možné objednat, takže to bude, tím zaručíme to, že to bude jako limitka a bude to všechno fakt limitovaný a bude jenom určitý počet kusů. Což mi dává největší smysl to takhle dělat. Takže teďka testujeme vzorky, všechny ty vzorky jsem dělal svými vlastníma rukama, jelikož táta má prostě na to stroje, dělá trička, dělá potisk textilu, takže to je velká výhoda, že já si můžu dělat všechno sám a můžu to všechno zkoušet sám. Myslím si, že třeba do měsíce by to mohlo jít ven, že už to je ready, jenom to vypustit a ještě nějak technologicky to doupravíme a bude to ready jít ven, takže sledujte a když tak objednejte, budu moc rád za support. Zároveň je to všechno absolutní kvalita, stojím si za tím. Jsou to fakt kvalitní trička, buď to je organická bavlna, 100% certifikovaná, anebo je to fakt těžká, třeba 300 gramážová bavlna, jakoby, co se bavíme o tom tričku. Takže je to fakt fajn zároveň i na podzim a na zimu, že je to relativně teplý. Co se týče mikin, tak ta mikina je taky hodně oversize a hlavně je hodně heavy, že tam je fakt gramáž třeba 540. U ty mikiny to je fakt hodně, takže v tom i bude teplo v zimě. Tak dám si loďka a jdem na to. Tak warm-up nějak tak hotový a jdeme k recapu zase. Za nějakých 8 dní letíme zpátky na Srí Lanku. A jedna z věcí, proč na tu Srí Lanku vůbec lítáme, je náš projekt Machan Treat a je to vlastně o tom, že je to sportovní zážitkový pobyt na Srí Lance. Je to na 14 dní, je to pro lidi, kteří prostě chtějí na dovolenou, ale nechtějí se jenom válet u moře. A minulý týden jsem byl u Lukyho v Praze, v Iron Baseu z Prague Speed Academy a udělali jsme takový 20-minutový video, kde on se mě ptal na tenhle projekt a zároveň jsme tam ukázali, nebo spíš on tam ukázal nějaký 4 cviky na akceleraci, kterou můžeš dělat v gymu. Takže určitě vám sem to video hodím. Už jenom jestli se chceš kouknout na ty cviky o akceleraci, tak se můžeš podívat, anebo i o tom zjistit něco víc o Machan Treatu, tak se tam dozvíš všechno potřebný, si myslím, k tomu, aby si jel. Určitě sem hodím i stránky na náš projekt, odkaz hodím do popisku videa. Takže teďka nejbližší termín možnej toho našeho kempu máme v únoru od 9. do 23. února. Takže pokud by ti to zajímalo, tak se na to mrkni a rádi tě uvidíme. Nějaký volný místa ještě jsou, takže budeme rádi, když se potkáme na Srí Lance. Kdyby tě zároveň cokoliv zajímalo o tom, tak se mi určitě ozvi do zpráv třeba a můžete o tom napsat víc. Takže tak,
jdem na to, vemu kopačky a jdem si dát starty, nějaký warm-upový, pak ostrý, pak půjdem ty 20 a pak půjdem ty fly 10 metrový. Let's go. Desítky hotový, jdem to natáhnout na 20 a tam už bude určitě delší pauza mezi těma 20. Jak se říká, cca na 10 metrů by se měli minutu, takže půjdeme pauzu 2 minuty, 4x20. Poslední 20. Na to pak dáme flye 10, let's go. Tak, natáhl jsem to teďka na 30, to znamená, mám tady úsek 20 metrů, poběžíme náběh a potom v tomhle úseku mezi těma 2 kůželama, to je 10 metrů a tam jdu prostě plný speed, plný kvér, plnou rychlost a pak rest. Dám asi 3 kusy už jenom, docela cítím únavu lehkou, tak pak už by to nemělo smysl. Jakmile jsi unavený a ještě sprintuješ dál, tak už to postrádá smysl, co se týče nějaký rozvoje jako rychlosti. Protože už do toho stejně nemůžeš dát ten effort. Nebo effort do toho můžeš dát, ale prostě už ta únava tě nepustí. Já vždycky, když běhá takhle delší tratě, po lehce delší době, tak vám z toho pak druhý den brutálně odkouřený břicho. Dejte vědět do komentáře, jestli máte taky po sprintu odkouřený břicho. A jestli nevíš, tak běž sprintovat a zjistíš. Nic, máme odběháno. Teďka se stavím ještě u jednoho kámoše, který mi nechal před barákem metcony. Dal mi svoje metcony, protože ty moje už byly rozsypané, nemohl se na to dívat, takže shoutoutu David Vognár, je to týpek, který mi je brutálně dobře auta z Hradce, takže kdybyste chtěli někdo umýt auto, tak si dejte na Instagram Vogič nebo davidvognar.cz, asi to bude mít. A je to fakt top strop. Si jedem pro boty, pak se otočím v gymu ještě rychle, vemu věci a pojedem na Slávii Hradeckou na tréninku, dělat trénink U12. Dávej, hezky, pojď. A pojď, hezky. Pojď, dávej, drž to, hezky. Tak jo, trénink na Slávii hotovej. Došli jsme s klukama. Taky specifický trénink, vždycky, když jsi v tom týmovém prostředí a je to kor u mladších kluků, tak to dávám hodně jakoby formou nějaký hry nebo nějaký competition. Takže na začátku byla nějaká rozcvička a tedy. Pak jsme tam dali nějakou lehkou pliometrii, základy pliometrie, aby jsme to ještě prohřáli, vůbec abych je jakoby se snažil naučit nějaký dobrý kontakt se zemí. Potom jsme šli nějaký běžecký drilly, spíš zaměřený, jakoby, ať oni si hledají rytmus v tom pohybu a nějakou koordinaci. Takže to bylo jakoby k tomu warm-upu. Potom jsme přešli k nějakým jakoby rychlostním hrám. Mám to rád takhle volit, protože, jak jsem říkal, u těch mladých si tím vlastně získáš jakoby to, že v tom tréninku oni pak chtějí makat. Takový jako CNS, excitement, že oni jsou prostě potom, když jim tam dáš nějaký prvek hry, tak oni jsou pak úplně jakoby nadšený z toho, prostě jsou zvyklí jako mezi sebou závodit. Které jsme dali jako dva cviky na reakci a akceleraci a potom na nějaký změny směru s tím, že oni se jakoby honili v takových čtvercích. Prostě jeden měl za úkol chytit druhýho. To nám splnilo vlastně tu složku toho, že oni se nabudili tu svoji nervovku, získáš si je vlastně tím trošku do toho tréninku. A potom jsme přešli na starty 10metrový z různých pozic a zase jsme to dali formou competition, to znamená, že jeli ve dvojicích, jeden měl třeba 2 metry náskok a druhý se ho snažil honit, ale už jsme to šli právě z těch specifických pozic. Podle mě je hrozně důležitý u těch týmových sportů
rozvíjet. Ani ne, tak se zaměřovat třeba na precizní start, jako máš taky ten atletický, sprinterský start precizní, ale spíš na to, aby oni byli schopni vyrážet z různých pozic, takže na to jsme se zaměřili. No a to je všechno. Tohle nějak tak byl můj den v kostce a teďka jedu ještě vyzvednout balík od Brain Marketu, kde mám nějaký suplementy, ale proteiny, kreatin, magnésko a tak, protože prostě na Srí Lance za týden letíme a tam se nedá nic sehnat, nebo jako dá, ale je to 3x třeba dražší než v Evropě, to znamená, že ty tam reálně za kilový protein dáš třeba 2,5 tisíce na českýho, prostě úplně nesmysl. Krásný západ slunce. Wow. Za nějaký týden odlítáme zpátky na Srí Lanku, co se týče nějakého natáčení. Myslím, že budete mít hodně co sledovat, zkusím tam přiblížit vlastně život a vůbec co tak nějak děláme, zároveň pořád nějaký tréninkové věci. Chtěl bych natáčet třeba 2 videa do měsíce a začít v tom držet nějakou pravidelnost, protože mě to docela baví. A kortika v té Ázii si myslím, že by to pro vás mohlo být zajímavý. Takže tak, děkuji, jestli jste dokoukal až sem a mějte se krásně. Čus.